Dobrý den, zde máme víno. A zde je přesný návod, jak otevřít víno bez použití lívrtky. Například, když jsme v přírodě. Nebo v parku. Takže nasadíme mezi nohy. A co s tím uděláme? A zatlačíme. Pořádně zatlačíme. Dolů nebo nahoru? Musíme dát pozor, ano. A pozor, ano, už, ano. Už. A teď to vytáhneme. A můžeme vesele pít. Ne, ještě ne. Takže to tam nasadíme znova. Tak smutně, aspoň. Ano. A přesně, hotovo. A kde je špunt? Tady. A z čeho budeme pít? Tam, kam jsme strkali tu tyč. Ano. Konec reklamního bloku. Pápám. Pá.